Tak kde pak ho máme, šneka? Máme vlastně druhý podnik summer části, takže celkově 13. To koukám, už je tam 25 lidí. Slušná účast. Aspoň bude s kým se porovnávat. Vole, tam je jiný auto. Není to auto, který jsem zkoušel. Jo. Já na to kašlu, já prostě jedu. A to bude dobrý. To bude. Audi jako Audi. Naklikáš otoka, no to nevím. Tak schválně, jo, hele, dám to stejně jako to bylo tam, tady dám 3,25, dám 30. A tady to bylo kolik, 25 myslím, že jsme dávali. Tady na 20 a to stačí. Jo, a geometrie tomu nerozumím. Blablabla. Tak uvidíme, hele, Pepa Želička. A je to. Tak. A jdeme na Radstára. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá šest, dlouhá, přes horizont, do pravá čtyři, dlouhá, horizont, levá tři, dlouhá, utáhne dva, stop. Pravý vracák, stop. Levá 5, utáhne 3, přes horizont, 50, levá 2, dokola, horizont, drž se uprostřed, 50, brod, do pravá 2, 80, levá 4, pravá 4, dlouhá, přes horizont, zúží, 50, pravá 5, přes horizont, horizont, 40, levá 5, neřeš, stop, levá 1, 70, přes horizont, do levá 4, neřeš, horizont, 120, levá 2, pravá 2, 160, pravá 3, levá 3, 40, krátká, pravá 3, do krátká, levá 3, pravá 3, drž se vlevo, přes horizont, 60, pravá 4, zúží, do levá 3, levá 5, 120, levá 6, dlouhá, přes horizont, levá 4, utáhne, do pravá 3, levá 6, dlouhá,
přes horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, přes horizont, zúží, do, krátká, pravá 3, do, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, krátká, pravá 3, zúží, do, levá 3, levá 5, do, přes horizont, brzda, 50, pravá 2, řízni, pravá 4, do, pravá 3, přes horizont, 60, krátká, pravá 4, zúží, do, levá 4, pravá 5, levá 3, krátká, pravá 4, levá 4, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, pravá 3, do, levá 3, 40, pravá 4, dlouhá, otevře, utáhne, zúží, levá 3, přes horizont, vrot, krátká, pravá 5, do, levá 4, 180, levá 3, bacha, bacha, pravá 4, utáhne 2, zúží, do, levá 3, poloviční, 100, levá 5, 50, pravá 5, utáhne, 100, horizont, drž se vpravo, 50, levá 6, 50, krátká, pravá 4, 80, levá 3, pravá 5, přes horizont, 60, levá 6, přes horizont, 100, vrot, 100, horizont, drž se uprostřed, 100, bacha, levá 6, krátká, pravá 4, řízni, 160, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, utáhne, cíl. No, z Ostra, nevím. Pak je ten Red Star, hele, tady. Red Star mi tady nedělal nějakých 5 vteřin, no skoro přesně. Ale dobrý, ale s tím se dá pracovat, jo. S tím se pořád dá pracovat, to je ještě dobrý. Ale jsem se polil. Na kabel jsem si to frstnul, výborně. Já už potřebuji nový sluchátka. Kdo pak to vyhrál tady? Šeriaku, 3.35. Měl 22 sekund. Tanda mi dal 20. Proč ale Jack taky slušně zaletěl. Ej Pepa, ty brdil. New Pop z 10 km, no. Budeš mít taky sluchátka s těma svítícíma ouškama jako správný streamer, no tak samozřejmě. To by měl být podle mě cíl každého jako streamera, jednou mít takovýhle sluchátka. Jako jinak já vůbec nevidím důvod, proč by člověk jinak jako streamoval, jo, pokud není jeho cíl mít sluchátka s ouškama. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 5, dlouhá, 50, levá 5, 60, levá mírná, dlouhá, 40, pravá 6, dlouhá, 120, levá 5, pravá 4, do, přes horizont, 80, levá 6, dlouhá, 120, pravá 5, levá 5, 40, levá 6, 40, pravá 5, dlouhá, 40, pravá mírná, 50, drž se uprostřed, do, skok, 80, pravá mírná, 100, levá mírná, dlouhá, 180,
levá 2, levá 6, 120. Pravá 5, 40, levá 4, 120. Pravá 5, 60. Levá 4, opatrně, drž se uprostřed, 70, levá 5. Pravá 5, pravá 3, 50. Levá 6, dlouhá, opatrně, drž se vlevo, 60, pravá 5, 40, pravá 6. Rovně, přes horizont, levá mírná, dlouhá, přes horizont. Levá 6, pravá 6, 100. Pravá 4, 80. Pravá 5, 140. Levá 5, 40. Pravá 5, dlouhá, 30. Levá 4, 400. Levá 5, 40, pravá 5, 80. Pravá 3, 60, opatrně, levá 4, 60. Ještě by to muselo mít tu ručku, viď? Pravá 4, 80. Levá 5, řízní, 30, levá 5, 30. Pravá 6. Pravá 5, levá 6, 30. Pravá mírná, 60. Levá 5, 60. Levá 6, pravá 3, pravá 6, dlouhá. Levá 6, utáhne, opatrně, levá 2, 40. Pravá 2, 40, levá 6, 100. Pravá 6, levá 5, 80. Pravá 5, 100. Levá 4, 50. Levá 4, 40. Ach jo. To hodí na bok. Pravá 4, utáhne, 30. Levá 6, dlouhá, 30. Levá 6, 120. Pravá 5, levá 6, 30. Pravá mírná, dlouhá. Pravá 4, dlouhá. Přes horizont, levá 6, 60. Pravá 5, 150. Levá 6, řízní, 180. Přes horizont, pravá 4, 60. Přes horizont, 30, levá mírná, 100. Levá 6, dlouhá. Levá 6, jo, přes horizont, 60. Pravá 6, řízní, 40, levá 6, jo, přes horizont, levá 6, jo, přes horizont, 140. Pravá 6, dlouhá, 50. Pravá 6, levá 5, 60. Pravá mírná, dlouhá, 60. Pravá 5, levá 6, řízní, 160. Pravá mírná, 60. Přes horizont, levá mírná, dlouhá, 100. Pravá 6, dlouhá, 100. Levá 3, 60. Levá 5, 80.
To si děláš srandu. Já nacouvám do diváka, nebo co? Levá pě, 80. Levá tak takhle, dva, můžu asi tu licenci odevzdat rovnou, tak teda stáro nenužím. Pravá pět. Za cílem, dobrý. Jak to nebyla úplně úspěšná RZ a tohle co teda? No jsem to tam netrefil, pak jsem to hodil na bok. Pak trefím ještě diváka, když couvám. No, tak kde máme Radstara? Radstara máme tady 13. No, nadělil mi tady minutu skoro, ty brděl. 50 sekund. To budu muset hodně přitlačit teda. No, už má na mě 53 sekund, jo. Počkej. Tři, dva, jedna, jeď, 150. Levý vracák, dlouhá, 40. Ty vole, ne, já jsem si asi nevyměnil gumy, že jo? Pravá tři, utáhne, 40, pravá tři, jo. Nebo jedu. Ty vole. No, tak to bude něco. Kde jsou ty hovátka, abych je netrefil? Levá dva, do, pravá dva, 70. Jasně, penalta, 5 sekund, to se hodí. 30, pravá 4, utáhne. Do, levá dva, 100. Jo, já končím dneska už. Já trefím kamen na pravý straně. Odcouvám ten metřík dozadu. Trefím prostě diváka. A ještě je to uvařím. Přes horizont, do, pravá 5, 30, levá 3, zúží, 70. Tyhle sloupek ne, dejte pokoj. Přes horizont, 30, pravá 3, dlouhá, 100. Právě. A tady jsou fakt krávy, jo, vidíte to. Levá 3, přes horizont, neřeš, 30, levá 4, 70. Mají teda koňskou hlavu. Pravá 2, neřeš, 80. No, ale to vypadá fakt na konec kariéry normálně. Pravá 4, utáhne, jak tohle si to budu stahovat, to teda nevím. Bohužel asi od zítra specialista na EA Sports VRC, hele. Vidím to vidně. Pravá pět, dlouhá, hodně utáhne, 100. Nejde to úplně klouže, to. Dá řídit. Levá tři, levá čtyři, utáhne, neřeš, 30. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne, 30. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, 60. Pravá 3,
3 utáhne 30. Ten Falco je za mnou levá ještě. Tři, zůží, jo, pravá 4, 30, levá 4, 70, levá 3, utáhne 30, pravá 2, neřeš 30, levá 3, utáhne. Jo, pravá 3, dlouhá, utáhne 30, levá 2. Jo, pravá 3, 40. Skok, 40, levá 5. Levá 4, utáhne. Jo, pravá 4, dlouhá. Přes horizont, 40. Levá 5, 50. Pravá 2. Jo, levá mírná, utáhne. Pepo, já ani nevím, co jsem dal za gumy. Nic jsem tam neměnil, takže je možný, že jsem dal suchý a teda pekelně to použije. A tady už je to jedno. Drobku, čau čau. Jak to jezdí? Jdeš na to? Já už jsem to zase rozmátil, kde to šlo. No ty brdě, podívej se na to, 4.15, kde je Radstar, jo? 3.06, takže tady na mě zase víc jak minutu tady na mě získal, no to je normálně na odevzdání papíru, no. Já to tady prostě zaznamenám, no. No nic, jedeme dál, hele, naděje stále žije, jo, může se stát nějaký zázrak. No počkej, my jdeme tarmak, jo. Pičkovi. Tomáro, Šumburg. Jo, tady už je sníh zase, no, tak tady ještě toho je dost, do toho Radstara možná ještě to, Radstara možná ještě doženu. Jordane, vítej mezi flowery. Osli stříčkovi, jo. Tak snad nebudu za osla, no. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá pět, dlouhá, 80. Bacha, pravá dva, na šotolinu. Levá pět, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, pravá 2, 300, pravá 6, dlouhá, pravá 5, opatrně, koleje, levá 3, 80, pravá 5, dlouhá, 200. Levý vracák, pravá 3. Levá 4, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 140.
pravá mírná, levá 6, přes horizont, pravá 6, 250, pravá 5, dlouhá, 160, levá 5, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 250, brzda, levý vracák, řízni, 120, levá 6, 70, pravá 6, 150, pravá 6, 100, skok, 140, pravá mírná, levá 6, 120, pravá 6, klikaté, pravá 6, 120, rovně, pravá 5, levá 1, zúží, poloviční, pravá 4, 150, levá mírná, 180, levá 5, 180, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 100, přes horizont, 100, pravá 1, 80, přes horizont, levá 5, řízni, 350, bacha, bacha, na šotolinu, levá 5, pravá 4, levá 5, dlouhá, 80, pravá 4, levý vracák, levá 5, řízni, pravá 4, 80, levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1, přes horizont, pravá 3, pravá 3, levá 2, 70, pravá 5, 80, levá 5, 160, pravá 3, řízni, levá 5, pravá 5, 70, levá 3, utáhne, 70, pravá 4, 70, přes horizont, levá 6, utáhne, 140, kope, levá 5, poloviční, 70, krátká, do, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, do, pravá 2, pravá 5, levá 5, 100, levá 4, řízni, 80, pravá 6, 140, pravá 5, hodně utáhne, 200, pravá mírná, přes horizont, 100, levá 6, dlouhá, 140, pravá 5, dlouhá, 160, levá 5, 250, pravá 5, dlouhá, 100, pravá 4, zúží, 140, levá 5, levá 3, pravá 2, levá 5, dlouhá, konec utáhne, pravá 2, pravá 5, dlouhá, na šotolinu, 180, levá 6, 70, pravá 5, utáhne, přes horizont, levá 4, 80, debilní kamínky je malý. Pravá 5, dlouhá, 140, pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4, cíl. No zase je přede mnou, o nějakých 6 vteřin, no. Co mu tam držel? Na vteřině celou dobu. A tady na konci jsem to zkazil a zase. Zase jsem ho nechal odjet. A jí zlikal.
Já i dropku, to by se to nějak nepovedlo, jo. To. Je to podělala, koukám. Tak to je škoda. Kou práci mi to dalo, i pivo jsem si koupil, no. Tak to zamrzí. A třeba když tomu dáš ještě to nějaký čas, nebo objeví se ti tam pak aspoň v tom continue nebo něco. Že to žije tak nějak jako tím životem někdy, no. Tak Komárov, Šumburg, pak sníh, jo. Tři, dva, jedna, jeď, stop. Levá 4, 70, levá 5, opatrně, most, do pravá 3, 70, levá 1, do pravá 1, do kola, 60. Levá 1, řízni, pravá 2, řízni, 250. Levá 6, 180. Přes horizont, 100. Levá 4, neřeš, zúží. Pravá 5. Levá 3, zúží, 100. Ne. Levá 4, pravý vracák, 80. Pravá 5, levá 1, utáhne, 80. Pravá 1, řízni, 80. Most, pravá 4, levá 4, 120. Levá 4, dlouhá linie, utáhne 3, 80. Levá 1, pravá 3, řízni, 180. Ty kráso. Pravá 6, levá mírná, 300. Pravá 3, mínus, řízni. Levá 4, zúží. Pravá 2, řízni. Levá 5, 100. Přes horizont, 250. Pravá 4, řízni, 180. Levá 5. No aspoň, že ten Feroun je za mnou ještě. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 1, řízni, 100. Takže já se rozsekám, potočím to na střechu a ještě trefím při tom diváka, no pes. Pravá 3, levá 5, pravá 3, stop,
Levá 4, 140. Pravá 2, plus, řízí, levá 1. Pravá mírná, 120. Opatrně, levá 4, pravá 2, levá 3, 140. Most, levá 4, 200. Most, pravá 4, zúží, 250. Pravá 4, přes horizont, levá 3, do Velké Hrboly. Cíl, dáme to ještě jednou. No nic no. Jak to popsat, tenhle ten výkon? Prostě RZ tam mi zkazila závod prostě no. Jinak to říct nejde, jo. Já jsem to chtěl zajet dobře, ale ta trať prostě byla proti. Ta trať se domluvila s autem, přesně tak. To bylo vlastně svým způsobem to bylo takový jakoby spiknutí mezi autem a tou tratí. Oni prostě nepřáli mi to, abych já zajel nějaký body. Nebo abych porazil Radstára. Je to kampaň, přesně tak. Ale to tak nemůžeme nechat, jo. Ale Radstáre, ještě není konec, jo. Ještě není konec. Třeba se teďko splaším a pojedu jak z jiného světa. Jo, třeba má tady Valdův panelák nějaký boost nebo něco, jo. Nějaký power up, tam se beru a... A ještě tě doženu. Jeď, 50, levá mírná, do, pravá 5, neřeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Stop, pravá 6, 30, pravá 1, řízí, levá 2, řízí, pravá 2, řízí, 60, levá mírná, 80, pravá 4, řízí, 50, levá 5, horizont, 60, pravá 5, dlouhá, horizont, přes horizont, do, pravá 4, krátká, neřeš, 120, brzda. To si děláš srandu, já trefím tu značku. Papírová značka zase mi taky takhle rozhodí. Takže to tam chtěl projet mezi. Jako tu značku odhodím. A ona mě hodí přímo. Pravá 4, do sloupku, no. Levá 4, řízí, krátká, 50, levá 4, stop, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 5, 70, pravá 3, řízí, 80, levá 6, 30, levá 5, kope, 30, pravá 6, levá mírná, 40, pravá 5, řízí, do, levá 5, 80, levá 2, 140. To nebrzdí! Tak to bylo čelní náraz. Ach jo. Mám nějakou černou sérii asi. Jako samozřejmě, už jsem to, já jsem to trošku víc tlačil tím, že jsem chtěl toho Radstára tam trošku nahnat, že jo, ale
Ale i tak, no. Tak mám jedno SR-ko, no, dobrý. Vynahradíš si to v SRM, no, to uvidíme, no. Tam je realistic damage. Jack dojel do první RZ-ty, Falco do druhý. Když dám aspoň třetí RZ-tu, tak budu spokojený. Já chci snou. Jo. 22 km. RZ-ta, no to mi dělá problém tyhle ty dlouhý už. Tam už ztrácím tu koncentraci a nesoustředím se. Tři, dva, jedna, jeď. Levá čtyři, pravá tři, já iRacing levá tři, ale já jsem nedělal iRacing. Pravá čtyři, iRacing pořád, utáhnem, jenom jsem ho nestreamoval. Levá tři, utáhnem, do, pravá pět, do, přes horizont, levá tři, 40. Drž se vpravo, do, přes horizont, 60. Pravá pět, do, pravá čtyři. Levá čtyři, 50. Velký skok, 50, pravá 2, neřeš, 30, přes horizont, 60. Pravá 2, otevírá, přes horizont, 80. Skok, 70, brzda, levá 6, 50, krátká, pravá 4, levá 2, 60. To je prostě autem a tou to je kombinace auta a té tratě, jako to. Pravá čtyři, to vůbec není o iRacingu, nebo o BRC. Zůží, levá 4, 60, pravá 2, levá 1, 50. Klikaté, bacha, 200. Levá 3, do, pravá 3, 70. No, nebrzdí to ale. Do. Do, pravá 3, 70. Levá 6. Pravá 5, utáhne, stop. Pravá 3, 60. Pravá 3, 60. Levá 6. Pravá 6. Levá 5, pravá 5. Skok, drž se uprostřed, 50. Přes horizont, 50, pravá 5, levá 5, do, levá 3, pravá 3, levá 4, 120, bacha, levá 5, utáhne, 50, levá 4, do, pravá 3, krátká, levá 5, do, přes horizont, pravý vracák, neřeš, levá 2, levý vracák. Krátká, pravá 4, levá 5, pravá 6, 60, levá 6, do, velký skok, pravá 5, kope, levá 5, 70, pravá 6, do, levá 5, pravá 5, dlouhá, přes horizont, levá 5, do, pravá 5, pravá 3, utáhne, do, levá 2, 70, pravý vracák, neřeš, 50. Krátká, levá 3, 100. Levý vracák, 80. Levá 3, 60. Pravá 6, 70. Krátká, levá 3, kopeček, 100. Pravá 4, 70. Levá 4, zúží, pravá 4, utáhne, 60. Pravá 2, 60. Pravá 5. Pravá 4, levá 2, dlouhá, dokola, neřeš.
pravá 5, do, přes horizont, zúží, stop. Levá 5, utáhne, přes horizont, pravá 4, utáhne, krátká, levá 3, zúží, 120. Krátká, pravá 3, do, levá 2, pravá 4, utáhne. Levá 2, utáhne, do kola, do, pravá 1, utáhne, 100. Levá 4, 50, pravá 4, dlouhá, přes horizont, utáhne. Levá 5, utáhne, do, pravá 5. Pravá 4, do, levá 4, dlouhá, krátká, pravá 4, 50. Levá 3, dlouhá, dokola, utáhne, pravá 1. Levá 4. Pravá 1, krátká, levá 3, pravá 2, 120, horizont, do, levá 5, utáhne, pravá 5, 30, drž se uprostřed, do, přes horizont, levá 5, 70, pravá 3, do, přes horizont, levá 4, 50, pravá 4, do, levá 3, utáhne, do, pravá 1, do kola, levá 1, 40, krátká, pravá 4, otevře, utáhne, do, levý vracák, pravá 6, 40, levá 3, utáhne, pravá 1, levá 2, pravá 1, levá 1, za cílem, dobrý. A jsem byl před Pepou, Pepa dostal SR-ko tady, nebo co, nebo tam byla nějaká velká ztráta. No jo, takže jo. Tahle mě závěj do stromu, no. To věřím, že je možný tady. Autiovára 6 km a pak ta dlouhá 22 km. Ty brdě, to bude něco. To už se těším. Musím si to užít, no, když jsou to vlastně moje poslední RZ-ty v RBR vlastně vůbec. A od zítra se budeme vídat prostě u streamu z VRC, bohužel, no. 3, 2, 1, jeď. Pravá 4, levá 4, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Poloviční, levá 3, utáhne. Pravá 5, 60. Levá 3, 40. Pravá 3, 60. Levá 3, 40. Nevíde VRC, tak Gran Turismo, no. Možná, no, možná. Ale bych musel pořídit PlayStation, no, to bych na kompu nepustil. Levá 3. Co to je? Pravá 4, dlouhá, 40, pravá 2, 40, pravá 3, zúží, do, levá 3, utáhne, 60, levá 3, zúží, do, pravá 4, 60, pravá 5, 50, levá 5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, 50, skok, drž se vpravo, 70, most, pravá 6, do, přes horizont, levá 5, 80, levá 4, 40, pravá 3, dlouhá, pravá 4, kope.
levá 4, 40, levá 4, dlouhá, pravá 3, utáhne, zúží, jo, levá 3, 60, skok, 140, pravá 3, 50, levá 4, dlouhá, utáhne 3, jo, pravá 4, levá 3, 60, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, dlouhá, utáhne. Co to je? Byl trochu hlubší sníh, než jsem si myslel. Přes horizont, jo, levá 3, pravá 4, Forza Horizon. Jo, nějakou Forza Horizon mám. Pravá 2. Myslím, že nějakou tu čtyřku, takže bych ji obnovil, ale já jsem ji hrál, já nevím, asi mohl si odehrát asi 5 hodin. Jo, všude z toho je 3 hodiny tak na nastavování ovládání, jo. Levá 4, zúží, jo, pravá 5, levá 3, pravá 2, přes horizont 70. Takže zase to, nevím, nepovedlo se mi to nějak jako rozchodit tak, abych to mohl normálně hrát na volantu. Pravá 3, 50. Pravá 4, levá 4, zúží, 50, pravá 4, levá 3, utáhne. Čistě to bylo jenom v nějaký mega slevě, takže 60. Jsem za to ani moc neutratil. Levá 4, přes horizont, levá 4, přes horizont, 50, pravá 3, levá 3, dlouhá. Váže přes horizont, 4, 70. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, utáhne 2, levá 3. Pravá 3, 70. Pravá 3, utáhne 1, přes horizont. Levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 3. Levá 3. Pravá 3, utáhne. Přes horizont, jo, levá 3, 80. Levá 3, utáhne 2, 60. Pravá 4. Levá 3, utáhne. Pravá 3. Přes horizont, 80. Pravá 5, cíl. Jo, ani tady toho raz stále nedoženu. 2 vteřiny mi tam dá stejně. Už se neuštíhne. To je smutný. Je to smutný, ale prostě takový je život, no. Občas prostě lidi do tého života přijdou, pak zase odejdou. Tak to prostě funguje, no. Bylo to krásný. A všechno jednou končí, že jo. Na volantu nefunguje, nebo ne tak, jak by si čekal, no jasně, no. To jsem zjistil, že to nefunguje tak, jak bych čekal, no. Proto to taky už jakoby leží v archivu. Nejhorší je Eurotrack, no. Eurotrack se dá taky. Odvezeme nějaký náklad. Tam mám celou Evropu. To bude co jezdit, uděláme nějaký track rally. S gamepadem je to fajn oddechovka, jo, to může být, ale mě moc nebaví prostě jezdit takovýhle jako závodní hry na gamepadu, když mám volant prostě, no. TTR, track rally, no, dobrý.
Tam to něco vymyslíme. Udělám nějaký, jak se tomu říká, ty speedruny, jo? Kdo nejdřív projede celou Evropu třeba. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, drž se uprostřed, 140, kope, 22 km. Pravá 3, utáhne, 50, levá 3, dlouhá. Levá 4, utáhne, stop. Pravá 5, dlouhá. Levá mírná, 300, kope, 200. Levá 6, dlouhá, 200. Pravá 2, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se vpravo, levá 3, 150. Přes horizont, drž se vpravo, 150, levá 3. Pravá 5. Pravá 3, utáhne, 70, přes horizont, drž se vpravo, 250. Přes horizont, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, do levá 4, hodně utáhne, 200. Ty krásu, ne. A když ten zadek je v háji. Přes horizont, drž se vpravo, stop, levá 3, utáhne, stop. Ne. No, klid. Skok, do, pravá 3, dlouhá, utáhne, 600. Kope, 200. Skok, drž se vpravo, 250. Bacha, přes horizont, 100. Kope, levá 3, dlouhá, 150. To bude výborně brzdit teďko už s tím. Levá 4, utáhne, 120. Pravá 4, přes horizont, drž se uprostřed. Přes horizont, do, levá 4, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se uprostřed, 150. Skok, drž se vpravo, 100, pravá 4, 150. Skok, drž se uprostřed, 200. Skok, drž se vlevo, 100. Levá 4, 150. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne. Přes horizont, drž se vlevo, 80. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Pravá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, kope, 150. Přes horizont, drž se vpravo. Skok, drž se uprostřed. Pravá 4, utáhne. Ne, Ferun, ne. Skok, drž se vlevo. To už by bylo, 160. Hele, stačí, že tady kope, za pár RZ odevzdávám licenci a končím s RBRkem, jo. A ještě aby mě nakonec takhle mojí kariéry předjel Ferun, to nevím, teda to bych asi fakt nepřežil, to by bylo fakt, pravá mírná, fakt už jako hodně na mě. Levá mírná, kope 80, levá 4, dlouhá 350, kope 120, levá 5, utáhne 80, pravá 3, utáhne 250, Hmm.
Aha. Už byla jenom pětka. Nejdu naopak. Vraťte mě na... Tať. Zúží, levá 4, utáhne 180. Bacha. Levá 5, jo, pravá 2. Levá 2. No já se snažím řadit, aha, ono ho neřadí už. Pravá 3. Most, jo, levá 5, utáhne 100. To mě fakt předjede i ten Ferun teď. Levá 6, 80. Levá mírná, 60. Levá 5, jo. Pravá 4, 30, levá 4. Samozřejmě jdu na spotřebu, víš, jak je dneska jako drahej benzín. Pravá 4, 60, přes horizont, držte vlevo. A ještě je to strašně dlouhá RZ, jako jo, 70, přes 22 km. Levá mírná, 80. Ale jeď ven z tý závěje. Levá 5, 100. Pravá 5, 100. Levá mírná, 100. Levá mírná, 100. Levá 3, utáhne, 150. Přes horizont, drž se vlevo, 60. Pravá 3, utáhne, 140. Levá 5, utáhne. Přes horizont, drž se uprostřed, 40, pravá mírná, 80, levá 5, utáhne, 140. Pravá 4, utáhne, 150. Levá 4, bacha, 100. Levá 2, utáhne. Pravá 5, dlouhá. Pravá 6, 60. Kope, jo, přes horizont, 400. Kope, 150. Pravá 2, utáhne, 600. Kope, 500. Drž se vlevo, 300. Kope, 100. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá mírná, levá mírná. Pravá mírná, 60. Přes horizont, drž se uprostřed, 150. Ne, prostě mě to stáhne. Hrozný tady ty závěje. Levá 3, utáhne 70, pravá 2, utáhne 80. Levá 2, 50. Pravá 1. Levá 1, 80. Pravá 2. Levá 2, 50. S tím jdu jak s nějakým dýzlem, ty jo. Drž se vpravo, 100. Levá 4, kope. Přes horizont, drž se uprostřed, 50. Pravá 5, utáhne, 70. Levá 3, 150. Kope, 50. Pravá 4, utáhne, 40.
3, utáhne. Pravá 4, jako na nákup v Kauflandu je to úplně krásný ten. Levá 3, hodně utáhne. Kdybyste něco potřebovali, jo, já vám klidně něco jako vemu. Pravá 6, zúží 120. Pravá 3, utáhne 140. Levá mírná, kope 80. Levá 4, dlouhá 200. Levá 5, utáhne 60. Pravá 4, 100. Levá 4. Pravá 6, 120. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, dlouhá 70. Levá 5, utáhne 40. Pravá 2, 300. Zaber na tu pětku. Levá 3, dlouhá. Ty zatáčky na co? Zbytečný. Levá 4, utáhne 100. Pravá 5, 160. Je 4 kilometry, pojď. To zvládneme spolu. Dlouhá. Levá 4, 250. Pravá mírná. Levá 5, 160. Ne, vodovka nenaskočila. Přes horizont, drž se vpravo, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 180. No nic, já se nechám tam zavolat, tak vylomený kola úplně. To bych se tady točil půl dne. Levá mírná, 60. Pravá 5, 180. Přes horizont, drž se vlevo, 100. Pravá 4, 100. Levá 4, dlouhá, 60. Na to asi 5 minut opravdu stačit nebude, no. Nebude. Stačit ty ani 5 hodin bych řekl. Levá 6, utáhne 140. Levá 6, dlouhá 140. Levá 4, utáhne 180. Pravá 5, utáhne. Levá 4, utáhne. Ještě ten kiláček, pojď. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 150. Ale pořád je šance ještě na nějaký bodí případnej z power stage, levá jo? Levá 4, 80, tam pravá 3, zaletěl třeba. Dlouhá, utáhne, 60. Levá 3, 70. Akorát teda se bych tam nesměl jet s autem v takovémhle stavu, no. Levá 2, dlouhá 200. Pravá 2, utáhne. Hrabej, hrabej.
Ne, tak ještě jednou. Cíl. A je to tam. Dobrý, Feroun je za mnou, jo? Feroun je za mnou. To je teď jako takový ten vedlejší cíl, když ten hlavní cíl vlastně už jako asi těžko splním. To bych musel teď jako přestoupit do rakety. Ale Feroun je za mnou, jo? No dobrý, těší mě, že jako aspoň je tam někdo, kdo to zkazil víc než já ještě, jo. Když já mám tady, hele, ztrátu 15.32 a ty, co mají SRK, tak mají 16.51, to už jako vyjde skoro na stejno, mi přijde. A děkuju Feroun za to, že existuje v tuto chvíli, jo, protože mě dělí od toho úplně jako nejhoršího místa. Teď ještě není ta. Není power stage. Jdeme tady ty. Ježiš, a tady je to Mihimpe na vetu, ale jsou tam změna. Změna pneumatik, dobrý. Tak. Loch Art, no, to bude taky pěkný. Feroun jako meta. No, no, Radstare, časy se mění. 3, 2, 1, moje temné období teď. 6, 50, přes horizont, levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, zahákni. Levá 2, dlouhá, zahákni, otevírá. Levá 4, řízní, klikaté, přes horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, ostrá, řízní, 120, přes horizont, levá 6, 80, pravá 3, řízní, krátká, brzda, levá 2, horizont, hodně utáhne, váže. Pravá 2, otevře, utáhne. Pravá 4, levá 3, ostrá, řízní, pravá 4, řízní, pravá 4, 120, pravá 5, 100, brzda, pravá 1, levá 3, zahákni. Levá 2, řízní, přes horizont. Levá 2, řízní, pravá 3, mínus, utáhne, váže. Levá 2, lehce řízní, 80. Přes horizont, 60. Pravá 4, horizont, utáhne, 120. Drž se vpravo, horizont. Levá 5, řízní, krátká, přes horizont, 140, pravá 3, mínus, levá 4, zahákni. Klikaté. Přes horizont, středem, 30, brzda, pravá 3, neřeš, levá 5, zahákni, 100. Pravá 4, krátká, horizont, váže, levá 1, 50. Levá 5, horizont. Levá 3, horizont, utáhne, váže, pravá 2, řízní, pravá 6. Levá 5, pravá 6, horizont, drž se vpravo, pravá 5, dlouhá, horizont, utáhne 4, horizont, 100. Přes horizont, 50, levá 2, krátká, pravá 5, horizont, váže.
pravá 5, horizont, váže, dvakrát, levá 5, do, horizont, utáhne, pravá 2, řízni, levá 3, dlouhá, pravá 2, lehce řízni, váže, pravá 5, přes horizont, váže, levá 1, dlouhá, opatrně, pravá 2, zahákni, klikaté, drž se vlevo, pravá 2, plus, řízni, levá 4, řízni, 80, levá 2, řízni, váže, pravá 2, neřeš, váže, levá 1, opatrně, pravá 4, krátká, levá 3, řízni, 140, kope, pravá mírná, levá mírná, 80, brzda, pravá 2, neřeš, levá 4, krátká, pravá 5, drž se vpravo, horizont, do, levá mírná, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 5, horizont, do, pravá 5, krátká, 140, pravá 4, zúží, krátká, přes horizont, brzda, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120, levá 5, horizont, 120, přes horizont, váže, levá 3, horizont, pravá 5, utáhne, kope, prodej, velké hrboli, 80, přes horizont, pravá 4, levá 5, přeskok, 120, levá 2, dlouhá, zahákni, velký skok, prodej, váže, pravá 2, neřeš, 70, levá 3, dlouhá, utáhne 1, pravá 2, neřeš, 160, levá 5, pravá 5, uvnitř pozor, levá 5, utáhne, do, přes horizont, cíl, oh. Na dnešní poměry tohle celkem šlo, no. Dejme tomu. Kousek od Jacka. Pepu jsem porazil dokonce. No, rad stára toho nepočítám už to. To asi vyškrtnu úplně. Teď už mě to vlastně jakoby nemusí zajímat, že jo. A už vlastně stejně jako od tohohle šampíku stejně nepojedu, tak je to vlastně jedno. Nemůžu opravit, nejde to. Kormorán. Ani si nic nerozbil, no protože už jsem měl všechno rozbitý. Je rozjetý předtím. Bacha na Kláry, no. Budu se snažit. 3, 2, 1, jeď. Jo, tady je ten autoservis vlastně, no. Neřeš, utáhne, minus, stop. Levá 2, stop. Opatrně, retarder zleva, stop. Pravá mírná, přes horizont, 80, krátká, pravá 4, zúží, levá 2, neřeš. Pravá 5, díra, stop. Pravá 5, řízni, levá 5, 80. To docela potrápila ta díra. Přes horizont, pravá 6, opatrně, pravá 2, zúží, levá 5. Ne. Levá 5, drž. Krátká, levá 4, řízni, 80. Levá 5, utáhne, přes horizont.
Levá 2, nezeš. Pravá 2. Pravá 2. Levá 5. Krátká, pravá 3, bacha, levá 5, do, vrot, pravá 4, kope. Pravá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, utáhne. Pravá 4, zúží, kope, bacha, levá 4, dlouhá. Pravá 5, utáhne 3, kope. Opatrně, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, zúží. Bacha, bacha. Pravá 2, levá 3, nezeš, utáhne. Pravá 3, utáhne, poloviční, 70, levá 4, 60. Pravá 2, nezeš, otevře, utáhne. Přes horizont, levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 4, brzdí levou, pravá 3, do, přes horizont. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, řízni, 250. Skok, dlouhá, 60, krátká, pravá 4, nezeš, levá 5. Pravá 2. Přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 3, řízni, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, nezeš, levá 5, krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 180. Opatrně, levá 2, nezeš, na asfalt, 70. Dobré, prosím jednu generálku. Ale tam koukal do toho motoru kůň nebo co ne? Nezeš, na šotolinu, 50. Pravá 2, nezeš, opatrně, kope. Levá 2, 70. Bacha, bacha, levý vracák, nezeš. Pravá 3, poloviční. Pravá 1, dokola, 100. Levá 5, utáhne, přes horizont, 60, pravá 5, bacha, bacha, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 2, nezeš, venku pozor, zúží. Startuj. Ještě to nepíše, že je to rozbitý. Musí nastartovat. Ale by to muselo být z kopce. No nic no, tak to už nechytne. No takže... Power stage. Caravana. To je za stage. Něco mi to říká, ale nemůžu si to vybavit. Nic.
A jdu jak blázen. Takzvaně na falka. Věnec nebo kotrmelec. Nic jiného neberu. Když je to stejně moje poslední RZ v RBRku v životě, že? Pak už si budu užívat zaslouženýho důchodu. Pirat Starovi. Akorát teda nemyslím, proč by byl v autoservisu kůň. Koukal se do motoru, ale nevadí. Nemám nic proti, třeba má dobrý znalosti. Levá 4, dlouhá, otevírá. Pravá mírná, do, levá mírná, přes horizont, drž se vpravo, pravá mírná, přes horizont, ostrá brzda, do, pravá 3, do, levá 3, 160. Dobře. Tak kotrmelec. Ne. Tady už si dokázal všechno, co si mohl. Pravá pět, utáhne čtyři. Když jsem dokázal rozbít, co jsem mohl, bych si jako řekl, ale... Váže, levá tři, do. Pravá čtyři, utáhne, nezeš, levá pět, utáhne čtyři, do. Brzda, pravá tři, nezeš, levá mírná. Pravá mírná. Levá mírná, přes horizont, levá 6, opatrně, brzda, levá 4, poloviční, do, brzda, pravá 2, do. Pravá 4, vynáší, přes horizont, neřeš. Nainstaluj si Dakar. Ale Jacku, všechno bude, 8, všechno 2. bude. Jo, hele, začnu tím VRCčkem, to už trochu znám. Přes horizont, do, brzda, levá 3, levá 3. A pak prostě plynule můžu přejít i na ten Dakar, jo. Já prostě už jsem tady díky Radstarovi dneska zjistil, že vlastně prostě do simulátoru se nehodím. Přes horizont, 180, a že pro mě prostě bude lepší, levá, lepší cesta asi 4, vydat se na tu jako arkádovou dráhu. 80, jo, takových těch prostě více arkádových her. Horizont, brzda, levá 4, neřeš, do, takže určitě čtyři, to bude nějaký trošku takový jako do, levá 4, myšmaš, nějaký mix, aby to nebylo takový jako jednotvárný. Jo, takže si dáme VRCčko, dáme si Dakar, hele, můžeme to proložit nějakým Need for Speed třeba, jo. Já teď nevím, brzda, jaký pět, na tom Need for Speed, jo, co vůbec jako vychází, nevychází, ale určitě můžeme si připomenout nějaký starý díly, jo. Levá 4, utáhne 3. Levá mírná. Občas odvezeme nějaký náklad třeba v Eurotraku. Jo, můžeme si odskočit i do Ameriky, mám ten americký prák, takže... Tenhle barák... Ten jsem úplně nechtěl. Brzda, pravá 4, horizont. No, bagger simulátor, samozřejmě bagger simulátor bude taky. Bacha, pravá 3, ostrá brzda, levá 1, dokola. Jo, hele, já ho mám to na Steamu, to mám ve wishlistu, už čekám až vyjde jenom, jo. Levá 4, do, brzda. Zanedlouho víc, ten nový bagger simulátor. Pravá 2, poloviční, 120. Jo, pak přikoupím tady jednu páku ještě a pravá bude to. Pravá 5, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 60. Levá 4, neřeš. Pravá mírná, levá mírná. Klikaté. Levá 6. Aspoň, že ten Feroun je tam vždycky za mnou. Brzda, levá 3. Do, levá 5. Mě vždycky zachrání od totální potupy. Ostrá brzda, odboč. Pravá 2, rozšíří. Ne, tohleto bylo stejně to, jenom tím, že mi nesedlo to auto a nesedla mi ta trať prostě a bylo to špatně nastavený a tak prostě, no. Levá 5, do,
Pravá 4. Pravá 4. Zúží. Drž se vpravo. Pravá 4. Utáhne. Nezeš. Váže. Levá 3. Zúží. Nezeš. Do cíle. Cíl. Dáme to ještě jednou. Já bych to klidně dal ještě jednou. To je takový reparát. No. A to je všechno ze Šneka, no, bohužel teda. Úplně pokaženýho, stejně jako ten minulej. Nevím, mám nějaký asi černý období. Padla na mě deka. No počkej, ta staré SRM-ko do 3. RZ, ale já nevím, jestli můžu ještě. Nebo jestli jako ještě mi tu licenci prodloužíš jako třeba do půlnoci. To SRM-ko ještě můžu odjet. A pak už teda se budu věnovat jako těm arkádovým hrám. Nebo jak to teda funguje teďko, jo. Než vypneš stream, tak můžeš. Dobře, takže já už nikdy nesmím vypnout stream. Takže tady bude teďko 24/7, tady bude stream, jo. Já budu streamovat všechno, jo. To bude, abych prostě nepřišel o tu možnost hrát RBRko, tak já budu streamovat všechno, jo. Já prostě budu streamovat tady, já nevím, mohl bych třeba tady postavit třeba nějaký akvárko, jo, že budu snímat třeba nějaký akvárko a v tom budou rybičky, jo, a lidi budou sledovat, jak tam prostě žijou rybičky, jo. A pak mezi tím prostě, když budu doma, budu chtít zahrát RBRko, tak si prostě dám RBRko, jo, a pak zase, já nevím, něco tady dám, nebo tady budu natáčet, jak spím třeba, jo.